Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 10. Prázdný čtverec začínáme jako obvykle prvním cvičením. No a protože se blížíme už ke konci Matýskovy matematiky druhý díl, tak si myslím, že takovéhle cvičení zvládnete úplně samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte cvičení. No a pokud budete mít zájem, za chvíli si video puste znovu a porovnáme řešení. Tak, výborně. Nejdříve jste přečetli zadání a to bylo velice jednoduché. Vybarvy sloupce, no a podle těchto zadání jste vybarvili ty schody nahoru a schody dolů. No a vyšlo vám to nějak takhle? Dobře, já budu diktovat odleva doprava barvy. Které jsou použity. Takže u jedničky, u sloupce, kde je jenom jedna krychlička, modrá, potom zelená, žlutá, zelená, žlutá, červená, modrá, červená, modrá a ten nejvyšší sloupec těch krychlí je zelený. A půjdeme dolů. Tady to začíná. Modrým sloupcem a pokračuje zelená, žlutá, zelená, žlutá, červená, modrá, červená, modrá. A nejnižší sloupec je zelený. Máte to také tak? Já si myslím, že ano, protože napočítat krychličky do deseti to není žádný problém.